vole, to se šluze, ty vole, to já mám víc na fightu, ty vole. To si píča, vole, to nebo jakože, vole, tak, no tak, farmářin, jako, sorry. Pičo, reporter televize Nová, vole, no. Co je farmaření, ty vole? Eugen, kurva, do piče, kolik farmíš háček? Já nefarmím, ty vole, nic. Neděj se, když jde na háčka do katakomb, tak vydělám za 20 minut asi 100 milionů ančidare. Za 20 minut. Na memoriu, u nás, 10kový rate, pišu. Já nechodím do kata, já chodím do Geanu, ty vole, do Geanu sednu, kupáti po 12 za 3 giga. Ale ty si píča, vole, to je úplně jiný rozměr. To je rumový rozměr. Tak to by tež ne, no. Pičo, já se otřepám, jak jsem viděl tebe. Já už se chci mazit se stromem, vole. Jsou tam potom 3 připravky dřeva a jedna obrovská krabice. Skipper, plná sexu. Kofola. Ta plná mrda. Běž. Tam kofola. Prostě pro rádiu. Jsi mi dal facku a teď ti mu šánu na kozy, vole. Ale ty kurvo jedna. Zkus to. Ještě, ty vole. Pavel, ty nechci. Každopádně potom beru 4 nejvíc střízlivé kluky, s tím jdou pomoct. Takže Ané, Dol, Titan, vole, a Mogul. Tam Ne, ty budeš chlastat, ale... Abstinent, ty vole. Co střízlivý? Radíme. A Sulfé ještě, ty vole, ten nepije. Ten je ten a tam ten je tam. Skipe, zvedni skurvenou prdel, seznam se. Pojď se natočil, já se napiju. Já se napiju. Jo, není blbej, ne? Já vím, že, no tak to vím taky, že ty jsi blbej, ale to jsem myslel, že on bude aspoň trošku schopný. Každý, kdo je z Plzně, tak je hovado, vole. A vím, já budu dělat nějaké výjimky, ne? Co to je? Já mu dám tady to pivo, ty vole. Taková trenka. Pozdrav Peteho. Nazdar, špak. Ty píčo blbá, proč si nedojel? Dáš mu ty ovce. A co přišel, jo? Ne, tam jsou teď kozy. Sakra, jo?